Tak čus, já jsem Ivan. No, co bych vám pověděl. Je hezký den. Na skákání jako dělaný. No. Vůbec nevím, čeho ještě. Akorát o tom skákání, co já si myslím teda, jak to prostě mám já, tak je to prostě útěk z takové reality, že prostě je to zábava, že jo, není to, pro mě to není žádný jako nějaký poslání nebo něco takového, jak se někde říká, že to je prostě něco víc, nějaká vyšší, nějaká forma nebo co. Prostě pro mě je to zábava, skáču rád, že jo, a je to útěk z takové reality, no. Ale každopádně to, že někdo říká, že mu parkour změnil život, že mu to pomáhá překonávat v životě překážky, tak jako když skočíš nějaký kong nebo préco, tak co tím v životě překonáš, že jo? Nic. No, stejně se vrátíš zase do toho života, kde musíš překonávat normálně překážky v životě a nejsou žádný zítky, to jsou prostě fakt starosti a všechno možný, že jo. No, tomu vám skákání vůbec nepomáhá. Berte to spíš jako zábavu a hlavně nesoupeřte mezi sebou, jo? Kdo dá větší préco, nebo jestli někdo dává tam triple backflip a takovéhle věci. Prostě jako každý skáče to, co umí, co mu jde, co mu tělo jako dovolí. No. Já si skáču double side flipy, někdo skáče jenom side flipy nebo tak. Prostě jako skáče každý to, na co má, že jo. A nerad bych to, aby to někdo odsuzoval, že jo, že tamhle někdo udělá double backflip a ten druhý prostě řekne, jo, ty vole, to je nějaká machrovina nebo to, radši préco 16 stop, že jo. No. To je jasný, no. Každý skáče na co má, no. Takže prostě nesoupeřit mezi sebou ani to neodsuzovat. A ty, co dělají třeba triple backflipy a to je úžasný, že jo, tím mějte velký respekt, protože kdo tohle umí, že jo. No. Prostě každý skáče na co má a co ho baví, že jo. No a ty, co prostě skáčou, že jo, double backflipy a všechno možný, nebo i nějaký préca strašně dlouhý a tak dále, prostě všechny tyhle ty blbosti, tak prostě hlavně fakt se snažte mluvit s těma, co oni to neumějí a prostě jim pomáhat, že jo, aby prostě se k tomu taky dopracovali. Jestli víte, tak my všichni jsme skákali žádný mega skoky, že jo, všichni jsme začali nějak, že jo. Všichni jsme jeli od nuly a jsme tam, kde jsme teď. A to je jenom díky dřině a tréninku. Co mě vadí, tak vlastně, když se mě v tom tréninku snaží někdo jakoby skorigovat, a teď nemyslím lidi, kteří k tomu mají co říct, jakože lidi, co mají třeba větší skill nebo tak, tomu rozumím, že a chci slyšet tu jejich radu, ale když spíš někdo se snaží ty tréninky organizovat, snaží se mě natlačit do nějakého protahování a posilování i tam, kde já nechci vlastně a snaží se nějak organizovat to skákání a takhle. Tak třeba u mě je to tak, a myslím, že to není jenom u mě, je to věc každého parkouristy a freerunnera a trickera, že prostě když skáčeme, tak často se nám stává, že jdou kolem lidi a občas teda reagují jakože dobře, že nám říkají, že jsme šikovní a takový, ale taky se dost často stává, že reagují negativně a to tak, že prostě nám říkají, že jsme vandalové a že ať jdem pryč a my přitom místo toho, aby jsme se flákali, tak posilujeme svoje těla, snažíme se posunout svoje hranice, svých schopností a lidi nás prostě nechápou a to mě vadí a myslím, že nejsem sám. Co bych ještě chtěl říct, no. Chci říct ještě o gymnastice. To je prostě fakt největší dřina, co může být, a když někdo píše třeba na internetu to, že ty fliky má moc gymnastický a takovýhle věci, tak vám chci prostě říct, že spousta triků se odvíjí od gymnastiky prostě. Všechno prostě, jak víte, všechny rondaty, prostě front flipy, všechny flipy se odvíjejí z gymnastiky, všechny techniky, všechno. A gymnastika je to nejtěžší, co může být, tak jako prostě, když tam někdo píše k nějakému videu internetu to, ty fliky má moc gymnastický, no co to je, že jo? Prostě gymnastika je fakt nejtvrdší dřina,
co existuje, tak bych byl rád, abyste si z toho nedělali srandu a respektovali to, protože kdo z nás by mohl být gymnasta, že jo? Nikdo. Ani já, nikdo prostě. Ani Vova, a ten dělal gymnastiku, ale jenom chvíli. Ale prostě kdo z nás by to zvládl, že jo? Je to dřina, my si skočíme pár salt, jdem se vydejchat a čau. V gymnastice to není, tam se jenom 30 minut rozehřívají na špičkách a pak jdou zase něco dělat, prostě to je fakt záhul, takže mějte k tomu úctu a respekt ke gymnastice. A to chci říct. Takže v parkouru mě baví hlavně v těch saltech ten pocit. Prostě je to takový dobrý pocit být v tom saltu a pak dopadnout nějak dobře a prostě nějak jsem jako nepřemýšlel nad tím, co mě na tom baví nějak nejvíc. Prostě ten pocit je v tom dobrý a hlavně ta komunita parkouristů a tak to jsou prostě třeba Ivan a tak prostě to jsou moje vzorové a prostě se mi líbí, jak oni to skáčou. Takže bych chtěl taky to jedno takhle umět a to mě taky inspiruje k tomu, abych dělal parkour. To je všechno. To je dobrý. A když zmínil jsi Ivana, tak chtěl bys od něho, aby pro tebe něco udělal, nebo skočil, nebo naučil, nebo cokoliv? No, ani ne, jenom možná jako chtěl bych si s ním zatrénit nějak. Jo? Dneska. Tak to je fajn. Myslíš, že se ti to splní? To nevím, doufám. Tak snad jo. Koukání, který ze sebe dělají fréry, taky neskáčou to. Nevím, prostě podle mě by neměli skákat, protože parkour o tom vůbec není, to je spíš o tom prostě to pochopit tak, že prostě to děláš pro sebe a ne pro ostatní, nemakrovat před holkama a tak. Třeba nějak tyhle fréři třeba jako vůbec netrénujou, nebo se chcou třeba naučit jenom nějaký salto kvůli tomu, aby mohli zamachrovat, nebo tak podle mě by neměli dělat parkour. A proč by ho neměli dělat kvůli tomu? No, já nevím, prostě to asi to nějak nepochopili prostě v tom, že to nedělají pro někoho, ale dělají to pro sebe. Já nevím, prostě někdo na to třeba má jiný názor, ale já to vidím tak, protože prostě... Co se ti víc líbí? Parkour nebo film? Já osobně tak preferuji parkour, protože mě salta moc nejdou, ale jinak si myslím, že je tak zhruba jedno, jakoby čemu se člověk věnuje, pokud to fakt baví a respektuje ty ostatní. No, to je respekt je důležitý, že? Jasně, na tom mně přijde dneska celá parkourová komunita jako postavená, kdy ještě nemáme žádný pevný pravidla, takže si navzájem vycházíme vstříc. No, jako... No, takhle to vidí málo jako... Takhle to nevidí většina, no. Protože mi se stalo prostě, že... Prostě jako lidi třeba odsuzujou, třeba když někdo udělá třeba nějakého dubla nebo nějakou strašnou bláznovinu, že jo, 7-2 nebo něco takového, tak to strašně začnou odsuzovat a říkají si jako proč to dělá, že jo, že stačí jenom nějaký préce a takovéhle věci. No, tak já si myslím, jako, že když člověk na to má, dovolí mu to tělo, tak prostě dělá to, co prostě mu dovolí to tělo, že jo. Tak někdo dělá prostě, že jo, se věnuje tomu parkouru, mu jdem parkour, druhý zase jenom flipuje a jdou mu víc ty dubly než nějaký prostě tohleto, jo, ale jasný. Oni to prostě nějak odsuzujou, no, mně přijde jako. Přesně, a navíc naopak ti fyzicky líp zdatní odsuzujou ty, co nedokážou skočit pořádně ani front nebo precis. Což je jakože škoda, než aby jim pomohli, podali ruku. Jasně, no. Tak já si celkově myslím, že tohle je věc, kterou si člověk jako uvědomí časem, že jakoby je víceméně, já nevím, jedno, co člověk považuje za důležitý, hlavně když se věnuje tomu, co ho baví a když se naučí takový té toleranci, že fakt prostě lidi podporuje v tom, ať už dělají cokoliv, když to teda nějakým způsobem jako nesasahuje do toho, co dělají ty druzí právě, jako nějaký negativní. Jinak si myslím jako fakt, že je to asi jedno, no. Jako ono, vždycky budou lidi, kterým se to nějak nebude líbit, kteří budou něco odsuzovat. No, to je jasné. Ale... Takže mně se stalo třeba,
na sociální síti, že jo, Facebook, tak tam prostě Vladimír Kolev, Vova, dal fotku takovou na lampě, dělal vlajku, že jo. A jeden klučina tam psal, že to je jeho vzor, jo, a takovýhle, nebo něco s parkourem a že to je jeho vzor. A nějaký druhý týpek tam napsal prostě, že ho lituje, že to je jeho vzor, jo. Že jako to, jo, a tak jsme se tam dali nějak, jakoby, zhádali jsme se tam, že jo. To umí každý přes internet, že jo. A no, tak jako prostě víš co, že nevím, nějak to odsuzoval a prostě jako snažil se mu natlačit, aby prostě měl motivaci v nikoho jiného, jo, a ne v tom Bovi, že jo. Každýho je to věc, no. Prostě nikoho motivuje nikdo jiný, prostě jo, každý má nějaký svůj idol, no ale nemůže se říkat prostě tím druhým, proč fandíš Vovovi, že jo. Teď to není žádný parkourista, jo. Proč v něm vidíš nějakou inspiraci a takovýhle, je to každýho věc a on se ho tam snaží úplně nějak zmanipulovat a to prostě jasně, jako, víš, takovýhle lidi prostě štvou mě, no, to je jako je to fajn, všichni se podporujou, jo, a všechno, ale jako polovina nebo málo z nich to fakt myslí jako vážně, no. Tak já si taky myslím, že to je hlavně tím, že vlastně parkour v posledních letech zažívá jakoby strašný boom, jo, že vlastně předtím třeba, když jsem začala před těmi 5 rokama, takže to fakt bylo jenom prostě pro hrstku lidí, kteří si dohledali ty informace sami a fakt sami chtěli, jo, jakoby, já nevím, nesypali se na ně i ty informace z různých stran a většinou jakoby se řídili tím, co chtěli oni samotní. Dneska mně právě přijde, že, já nevím, se těch informací je naopak strašně moc a lidi se v tom ztrácí a pak proto, já nevím, vznikají právě takovýhle spory. Jasný, no. Právě víš co, mě to štve, protože ten, kdo skáče flipy, tak odsuzuje ty, co skáčou jenom prece, a ty, co skáčou prece, tak odsuzuje ty, co skáčou jenom flipy. Oni říkají, na co flipy, je to zbytečný, že jo? A ty, co flipujou, říkají, na co prece, je to zbytečný, že jo? Jasný, no. Chápeš to? Prostě, nevím, no, je to takový zajímavý. Ale tak to už je vždycky o lidech, no. To si člověk musí dospět sám. A že jo, taky mu to nemůže vnutit, protože jinak bys dělal to stejný, co on. No. Prostě dělat to, co tě baví a snažit se k těm ostatním příkladem. Si prostě jenom to takhle říct, no, že prostě jako je to tady a co se s tím dá dělat, že jo, nic. Jace. Oh yeah. Say something to her. Holla at her. I got one question. How'd you fit all that in them jeans? You know what to do with that big fat wiggle, wiggle. Like